Když jsme se blížili k letadlu a postupovali jsme tím koridorem, tak tam stála ta šéfová kabiny těch letušek a letušáků. Nebo vlastně stevardů se dneska říká. No a už dálky bylo vidět, že není zrovna v nejlepší náladě. Vzpomeňte si sami na sebe. Když jste řešili něco důležitého, když vám na něčem záleželo, když jste prostě třeba nad něčím přemýšleli a najednou jste objevil někdo a spadl vám úplně jako děsivě do toho vašeho přemýšlení. Vytrhl vás z něho a měl pocit, že je potřeba, aby na vás právě teď začal báchat dobro. No a tohle jsme přece zažili všichni. Tohle jsme zažili všichni a uvědomte si, jaký pocit jste z toho měli, co jste si říkali, co jste si o tom člověku mysleli, jak jste ho považovali za neomalenýho, za neempatického, jak jste potřebovali svůj prostor a svůj vlastní klid, jak vám vpadl do vaší autonomie a začal znásilňovat vaši duši. Právě proto ve vyjednávání, aby se nám tohle to nedělo, aby jsme byli schopni navázat velmi rychle vztah s druhým člověkem, používáme taktiku, které říkáme čtení s chladnou hlavou. Od chvíle, kdy uvidíme člověka na druhé straně, kdy ho poprvé vizuálně zaregistrujeme, tak mu začneme věnovat 100% pozornost. A teď pozor, vaše tělo je receptor. Vy dokážete odhadnout emoce až na 7 metrů. Takže jinými slovy, když někoho uvidíte a začnete mu věnovat pozornost, tak až na vzdálenost 7 metrů jste schopni rozpoznat, jak se cítí. Vždy to ostatně znáte z domova, když přijdete domů a je tam partnerka nebo partner, stačí, abyste se na ně jenom podívali, ještě nemusí ani nic říkat, nemusí nic dělat a vy už víte, že se něco děje, že něco není v pořádku, a nebo že je všechno v absolutním pořádku, že jsou spokojení a šťastní. Stejně tak to znáte u svých dětí, u svého šéfa na poradách a u těch klientů, se kterýma máte velmi, velmi hluboký vztah.